Motocyklová sezóna pomalu vyhlíží zbytky sněhu a plní nádrže dvou taktů. V herní branži to znamená, že je čas na každoroční nálož produkce italského studia Milestone, kterou už tradičně startuje Monster Energy Supercross. Jeho čtvrtý díl chce tentokrát dorovnat ostatní studiovou tvorbu a tak to nejdůležitější promítá do kariéry. Ta je kompletně přepracovaná a ve stylu formulí nebo hokeje tu tvoříte hvězdu z neznámého nováčka. První část kariéry obstarává kategorie Futures, kde se jezdec předvede v tom nejlepším světle, načež putuje do třídy Rookie. Tady si vybere kubaturu, tým nebo sponzora a vyráží vstříc kompletní sezóně. Díky přepracovanému menu se hra úplně oprostila od MotoGP a MXGP. Přehledné nabídky a originální vizuál dávají hře lehce rozpoznatelnou tvář a kariéře rychlý spád. Jako motivátor funguje kampaň výborně. Závodník je schválně poddimenzovaný vůči konkurenci, aby strom vylepšení a nové díly motorky měly význam a vybízely k neustálému zdokonalování. Z toho důvodu se obtížnost pyšní vyšší náročností i v lehkých kategoriích, přičemž naprosto vymizely pomocné ukazatele při závodění. Abyste se naučili správně ovládat motorku, musíte absolvovat tréninky a speciální výzvy. Všechny prvky kariéry jsou tak vzájemně propojeny a nepůsobí nadbytečně. Když je třeba uklidnit napnuté nervy, výborným relaxem je sandboxová mapa Compound. Tentokrát je mnohem větší a designově lákavější. Lesnatým kopcům dominují ruiny středověkého stavení a spousta výzev. Ideální zábava pro čtyřčlennou partu spoluhráčů, která si chce jen zablbnout a poměřit síly. Po započítání všech oficiálních licencí na supercrossový podnik, tu máme ten nejlepší a největší díl ze všech. Jeho negativem je snad jen loňská grafika a fakt, že úplní nováčci nebudou mít cestu na stupně vítězů lehkou. Pomocní asistenti už tolik nepomáhají. Umělá inteligence bojuje do poslední vteřiny a terén mění podmínky pro závod každou minutu. O to víc si pak ale vychutnáte stupně vítězů. Určitě jste si všimli, že jsme na vás vykoukli úplně z nového kanálu. YouTube kanálu. No, ano, přesně tak, takže nezapomeňte odebírat. A zvoneček někde klikněte, oni to furt přehazujou. Tam. Máme nový web. Denně aktualizované novinky, archiv pozadu a další soutěže pro věrné diváky. Najdete ho na www.replaytv.cz.